Přišlo to z hora. Z Bílého domu. Bronte a George, dva naprosté protiklady. On chce získat zelenou kartu, povolení probyt ve Spojených státech, ona pronajmout si byt se skleníkem. Chci, aby bylo po všem a můj život byl zase ve starých kolejích. Dva cíle a jediný prostředek, manželství. Vyjde jim to dnes večer. Ten ty mrkvičo! Budeme mít dítě? Já vím. Ale jsme chudí! Já vím. Musím být blázen. Radostná novina Klingra zaskočí a ředitel nemocnice je starý lichotník. Dobře se bavte, dnes večer. My lidé boží musíme držet pohromadě. Amen. Rozdělíme se spolu o ten steak? Až to uslyšíte, prostě umřete. Dobře, zabijte mě. Báječný nový stroj tajemné automobilky Ferrat. Náš Ferrat má skutečně směšně malou spotřebu. Chcete mě prostě koupit? Na co ale jezdí nebezpečně rychlé auto? Co mu dali do vínku jeho šílení konstruktéři? Já nechci dovolit, aby se z toho dostali. Seznamte se dnes večer na Nově s upírem z Ferratu. Jdete všichni na pokoj, jdete pryč! Chcete zkusit štěstí v silvestrovském maxirisku? Zavolejte na telefonní číslo 0609 111 444 a odpovězte na soutěžní otázku. 50 vylosovaných hráčů čeká 2000ová prémie a účast ve hře. MaxiRisk nabízí celkem 500 000 korun a šanci odjet s brusunovým automobilem. Riskněte to s MaxiRiskem. Děláme zabíjačku. Jo, do naší hospody, tam by nemohl chodit žádný asketa. Dobré jídlo, dobré pití, to je víc než inspirace pro váš sobotní večer s Novou. Dílo stvoření dokonáno.